Pro všechny, kteří na ní nadávají, ano, naprosto s váma empatizuju a chápu vás, ale je to zase jenom taková ta masová, vole, hysteria na TikTok toho, že je to pro děti, že je to píčovina, že jsou to debility. Stejně jako to před 5, možná už 6 lety, 2013 jsem si založil Instagram, nebo 2012. Před 8-7 lety, když začal Instagram, tak si pamatuju, jak lidi na Instagram nechtěli a pak začali storíčka a pamatuju si lidi, kteří nadávali, že v životě nebudou dávat storíčka a teďko jsou tam každý den. A stejně tak to bude s TikTokem. A není to o tom, že tam, že by se jim líbil ten content, nebo že by se jim líbilo, co tam ty lidi dávají. Není to o tom, že by prostě chtěli projíždět a takhle. Ale jde o to, že tam bude pozornost a že tam jsou oči. A jde o to, že tam za chvilku přijde jeden jejich kamarád, a pak tam přijde jejich oblíbený nějaký umělec, a pak tam přijde tenhle ten a budou vytvářet jiný content. Stejně tak jako Instagram byl založený pro fotografii a proto, aby si šerovali svoje fotky nějaký krajiny a tyhle těch věcí, tak TikTok byl založený pro děti a you make me wanna get you. Aby dělali tohleto. Jelikož je to jedna z nejvýsledstvujících platform, tak je prostě úplně jasný, že tam stejně začas všichni přestěhujeme. A jestli je na tu, tak na tu další, na kterou budou nadávat. A vždycky to tak bude. A tady je můj druhý point. Protože na všechno si zvyknem a všechno je z začátku hejtěný. Představte si, jak se museli lidi koukat před 30 lety na někoho, kdo jim řekl, že potkal někoho na Seznamce. To byl blázen, ne? Byl to blázen. Naprostý blázen. Ještě jednou to řeknu. Představte si, jak se museli lidi koukat na někoho, kdo jim před 30 lety řekl, že někoho potkal na Seznamce, jde s ním na rande, nebo s ním chodí, nebo prostě s ním chce strávit život. Jak by to bylo ujetý, jak se na něj lidi museli koukat. A dneska je to naprosto normální a všichni jsme se seznámili s někým přes internet, přes sociální platformu. Ať už to bylo přes Tinder, přes Facebook, přes Instagram, přes Twitter, nebo přes LinkedIn, nebo přes skvělý Tumblr, vole. To je úplně jedno. Ta doba prostě postupuje. A to, co nesnážíme, to, co nechápeme, a to, čeho se štídíme, je většinou pak hrozný trend. Jako Elvis, jako Madonna, jako Marilyn Monroe, jako Led Zeppelin, jako, vole, Sylvester Stallone. Je jedna zásadní otázka, kterou si vždycky polož, když jako tak nějak přemýšlíš nad tím, jestli tohle to bude velký, jestli tohle to má cenu do toho investovat, tohle to. Zeptej se sám sebe, použil by to tamhle Pepa, vole, s Klárou z Nuseláku, prostě z nějakého činžáku, který mají na účtě 12 000. Využili by to, chtějí to, budou to používat, šetří to čas? Je to pro ně udělaný? A jestli jo, což znamená, TikTok je zadarmo? Ano. Je tam zábava? Ano. Najde si tam každý něco? Ano, bude to používat Pepa, vole, s Klárou, když budou v posteli ležet, vole, od 4 odpoledne a nebudou mít co dělat. Ano, všechno je takhle jednoduchý, jenom se furt, vole, bojíme, co na to řeknou ostatní. Bojíme se toho, kdybych teďko přišel prostě mezi lidi, svoje vrstevníky 25-letý a řekl jim, hele, já jsem teďko na TikToku. Tak se mi většina zasměje. A to je jediný, co nás odrazuje od toho, aby jsme na tom TikToku byli všichni. Stejně tak, jako nás to odrazovalo o Instagramu, protože prostě v tu chvíli nebylo cool a pořád je takový divný, když vytáhneš mobil a začneš si natáčet. Ale všichni na to stejně čumíme, tak co je na tom kurva divný? Co je na tom do píči divný? Ha. Johnny out, vole.